šíleně smutná princezna z Františkova. Ach, dcerko má, ty stále tak smutná. Ano, jsem smutná princezna. Ano, tak už ti říká celé království. Pojďte si sednout ke mně, tatínku. Děkuju ti. Budliky, budliky! Ne, nic nepomáhá. Ale mám to, teď vyhlašuji já, král. Droze směje naší smutnou princeznu. Ano, já bych se o to pokusil. Ještě se nedomluvil. Dostane jí za ženu, to bych jí právě chtěl. Ještě se nedomluvil. Dostane jí za ženu, ale komu se to neporazí, bude o hlavu kratší. Promiňte, já ještě něco mám. Ach, princi. Ach, dcerka má smut. Někdo jde? Nazdar, princezno! No tak se smějte! Každý, když mě vidí, tak se hned směje! Počkat, jsem přeci Petr Novotný z těch zábavných pořadů! Polk, jako kdyby... Ano, já už jdu. Sražte mu hlavu! Své slovo, vezmeš si ho za muže. No to ne, tatínku, já si přece vezmu toho prince. Jak tady byl na začátku, ten se mi moc líbil. Co to slyším? U mě na horách se bude držet slovo, princezno. Králi, tato princezna si veme tady to z růdu, jakože se Krakonoš jmenuju. Žádný princ tady do toho mluvit nebude. Ale pan tatínku Krakonoši, vždyť je to nějaký ošklivý Pokémon. To nevadí, kdo to je. Slovo se musí držet. Mějte se k sobě, děti moje. Bude krásná svatba. A vy, králi, vystrojíte. Dobrá. Slovo se má vždy dobře. Děkuji. Tak, vykupujte, protože teď... Teď bude svatba, pak možná i stavba něčeho.